Hezký den, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 6. února, od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou další úspěšnou sánci, která pomohla akciovým indexům v Evropě, ve Spojených státech a také v Ázii dostat se do zelených čísel s tím, že znovu za to může, řekněme, takové trošičku zmírnění napětí ohledně toho koronaviru. Ne, že by se přestával šířit a tak dále, to rozhodně ne, počet obětí, počet nakažených dál narůstá, mám pocit, že počet obětí už je nějakých 560, ale včera zase trochu polevovaly obavy z toho celkového dopadu na čínskou a světovou ekonomiku. Jednak z toho důvodu, že ten počet nakažených je zatím jako zásadním způsobem koncentrován především v té jedné čínské provincii. Samozřejmě, že se ty nakažení rozšiřují i dále, ale tam ten nárůst je podstatně pomalejší. A také se objevily informace o tom, že vědci na jedné z čínských univerzit údajně si chtějí nechat patentovat lék na koronavirus, který by měl být účinný, nebo vlastně dva léky na koronavirus, které by měly být účinné. Což jako tyhle ty zprávy se tak začaly postupně šířit v médii, i když je zase následovaly zprávy, které říkají, že zatím je předčasné mluvit o tom, že ten lék byl nalezen, a taky Mezinárodní zdravotnická organizace uvedla, že zatím žádný prostě lék na tuto nemoc k dispozici není. Což neznamená, že se nemůže objevit v nadcházejících dnech, uvidíme, jaké informace teďka budou zase přicházet z té Číny, ale byla to věc, která tu situaci na trzích dokázala částečně stabilizovat. No a aby toho nebylo málo, tak dnes ráno ještě další dobrá zpráva z Číny, a ta se teda pravděpodobně částečně také týká koronaviru, když Čína to úplně přesně neuvedla, protože jsme se dočkali snížení cel čínských na zboží ze Spojených států objemu 75 miliard dolarů. Ty cla by měla být snížená na polovinu. Čína uvedla, že je to za účelem, jak si řekněme, propagace dobrých vztahů mezi USA a Spojenými státy, ale týká se to dost zboží, které může ulevit docela čínským spotřebitelům, takže pravděpodobně to bude mít nějakou souvislost s koronavirem. A to je samozřejmě věc, na kterou dnes znovu trhy reagují velmi pozitivně. Vidíme, že v Číně a vůbec v Ázii nám ty dexy docela hezky rostou, Hongkong nějaký 2,8%, Nikkei nějaký 2,5%, když se mrkneme na futures, tak v Americe 0,5% nahoru, v Evropě jsme na tom víceméně podobně. To, že nám roste Hongkong o 2,5%, je poměrně zajímavé, protože Hongkong se tak začíná trochu uzavírat v Číně, začínají tam docela jako utahovat ta opatření zdravotnická a tak dále. Lodě výletní přestávali pouštět do Hongkongu, jsou tam dvoutýdenní karantény na kohokoliv, kdo vstupuje z Číny. Takže situace se tam začíná trošku jako vyhrocovat, ale přesto tyhle ty zprávy všechny, které momentálně máme za sebou, tak těm akcím přece jenom pomohly docela výrazně narůstat. Takže ten pozitivní sentiment zdá se drží, i když zatím ještě úplně pořád nemám nějaké oficiální informace o tom, že by se situace týkající se šíření koronaviru měla začít nějakým způsobem konečně měnit k lepšímu. Co se týče fundamentů ze včerejška, tak jsme se dočkali několika zajímavých dat a za pozornost znovu stály hlavně výsledky PMI plus data ze Spojených států, kde byl zveřejněn ADP report z pracovního trhu, který příjemně překvapil. Podle něj by měla americká ekonomika v soukromém sektoru vytvořit 291 tisíc pracovních míst, čekalo se 157, takže výrazně nad očekáváním. No a potom ještě výsledek ISM indexu pro sektor služeb rovněž dokázal vlastně pozitivně překvapit, když rostl z 55 na 55,5 bodů, čekalo se 55,1. Takže to makro nevypadá vůbec špatně, a znovu opakuju, že ta první polovina roku by měla být tím obdobím, který přinese stabilizace a návrat růstu opět do světové ekonomiky. Pokud do toho samozřejmě teďka nehodí prostě vidle ta situace v Číně, tam to je ještě velký otazník prostě. Ale zatím to makro, které stále ještě reflektuje tu situaci před tím, než se ten virus začal šířit, tak to vypadá poměrně příznivě. Pohled na devizový trh. Včera nám dolar docela pěkně zpevnil na páru s evropskou měnou, pomohly k tomu i ty nově příchozí data, a v podstatě se dostáváme vlastně zpátky na ten support, o kterém jsem se tady vlastně zmiňoval už několikrát. Znovu jsme na něj dosedli, tak
bude zajímavé sledovat, jestli se nám jej podaří prolomit, nebo se od něho odrazíme. Za mě, já jsem pořád jako lehce bullish na dolar, ale jenom lehce, nic úplně jako velkého. Samozřejmě ta ekonomická situace v Americe je lepší a mělo by to podle mého názoru spíše pomáhat dolaru, než situace v Evropě, která se taky může zlepšovat díky tomu vlastně nějakému globálnímu růstu, ale řekl bych, že spíš až s nějakým zpožděním a zatím by z toho mohl těžit americký dolar, ale nejsem o tom úplně extra přesvědčený. Prostě ty měnové politiky jsou hodně podobné, nemění se úrokové sazby, jsou stabilní prostě a tak dále, takže tam není nějaký silný fundament na jednu nebo na druhou stranu. Libra po včerejšku taky lehce pod tlakem, dostala se na nějaký 29,80, volatilní, ale řekněme, tu svou cenu si taky relativně drží, takže žádné velké změny. Japonec nám znovu ztrácel, ten risk on sentiment si vybírá svou daň na něm, takže ten je pod tlakem. A Kanaďan stabilní během včerejška, Australan a Novozelandian relativně stabilní. Australan dokázal lehounince růst, Novozelandian se spíše držel, každopádně obě měny zatím drží ty zisky, které nabrali od začátku tohoto týdne. No a podíváme-li se ještě na komodity, zlato, stříbro v podstatě bez změny a v případě ropy $56, 50 centů, dočkali jsme se jiného růstu. A pořád trh tak nějak spekuluje nad tím, co ten OPEC bude chtít udělat vlastně s tou produkcí. Tento zasedání expertní komise se prodlouží ještě o jeden den, což se původně neočekávalo, takže ta diskuze tam určitě nějaká je ohledně toho případného snížení, ale jak už jsem říkal, hodně proti jsou Rusové. Saudové to tlačí na nějakých 500 000 až 1 000 000 barelů a Rusové nechtějí nic, takže tam bude zajímavé sledovat, jestli teda se nějakého ve finále snížení dočkáme. Ty zprávy, které teď přichází z Číny, i když zase nejsou úplně ještě jednoznačně potvrzeny ohledně toho léku, tak můžou, řekněme, být v tomto smyslu v uvozovkách negativním faktorem pro nějaké snižování ropné produkce, protože by se ten dopad toho koronaviru by teoreticky mohl být menší, než se původně očekávalo, ale nechci vůbec tohle předvídat, protože absolutně nemám tušení. Když se podíváme na to, co nás čeká během dnešní seance, tak z těch tradičních makrodat dnes tam máme dnes tam toho moc nemáme. Mám si aspoň něco zajímavého. No v podstatě vedlejší fundamenty máme tady jobless claims ze Spojených států a to je více hodně všechno. Dívám se na kalendáři, to máme ještě Lagardovou, která by měla mluvit 9 hodin, ale dnes to asi nebude úplně o makru. To znamená, všechno se bude dál točit kolem toho sentimentu týkajícího se dění v Číně, který je relativně dobrý díky těm nižším slům, takže vypadá to, že by ta seance mohla začít docela v pohodě a že by si trhy eventuálně ty své pozice mohly udržet. Když se tak zajímavosti ještě podíváme na to S&Pčko vlastně, jestli jsme na tom historickém maximu. Aha, tak my jsme se dokonce včera dostali na historické maximum, jsem ani nevěděl. Dá se, nebo jsme ho úplně těsně lízli. Takže tady jsme v podstatě na vrcholech s tím, že pokud bychom si přidali ještě ty dnešní futures, tak už vlastně na tom historickém maximu jsme, takže v tomto ohledu zdá se trh kompletně to riziko jakýchkoliv problémů způsobených s koronavirem odmazal, což je jako trochu napováženou, jo? Řekl bych. Pořád se mi zdá, že ještě ta rizika tady rozhodně nějaká jsou, ale trh už víceméně s žádnými nepočítá, minimálně podle toho ocenění akcí. Tolik tady pro dnešek ode mě, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost, budete nás na našich sociálních sítích, na našem webu a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.